debaty, tak já už teďka poprosím já se moc omlouvám. Ten časový vlastně nevadí, protože já to nebudu mít, tak řekněme, výživné, tak a nebudu zvědět tak detailu, je to spíš tak jako obecnější ohledně té politiky Labouru, co je vlastně naplánováno. Asi tam nejdřív nastíním tu aktuální situaci ve Velké Británii. Minulý rok, v 2017, ve Velké Británii produkovali 30% elektřiny, které bylo produkováno z obnovitelných zdrojů. Zhruba 45% pocházelo ze spalování fosilních paliv a zhruba 25% pocházelo z jedných elektráren. Velká Británie má 7, v těch 7 elektrárnách jedných má 15 aktivních reaktorů. A to světlo. Třeba. Vláda Torijovců samozřejmě má takovou jakože retoriku, že jako s tím chce něco dělat a tak dál, ale ve skutečnosti, když se podíváte na to, co jakoby v praxi prováděla, tak se vlastně povolila a vydávala licence k hydraulickému štěpení, takzvanému frackingu, pro těžbu zemního plynu, masivně dotovala fosilní paliva, váhla ohledně výzkumu investice do výstavby přílových elektráren, což je nová moderní technologie, zadržovala výstavbu pozemních větrných elektráren, co se týče nějaké jako třeba zateplování a podobně, tak na to se vlastně úplně taky vykašlali. A vlastně není ani schopná pořádně zavádět ty změny, které jsou zapotřebí k tomu, aby Británie vůbec dodržovala ty své závazky v těch mezinárodních smlouvách, co se týče snižování emisí oxidu uhličitého. A pak se na tom samozřejmě takhle jako další věci, které jsou spíš jako kulturního rázu, jakože Labouristé prosadili zákaz takový jakože lovu lišek a podobně, a to se samozřejmě Torijovci snaží zrušit prostě. A pro mě taky jakože ty v podstatě menší z věci, ale vlastně pořád to je relevantní. Ta elektrická rozvodná síť Velké Británie byla privatizována už v podstatě za Margaret Thatcherové a není úplně jako v nejlepším stavu, když pořád samozřejmě funguje. Nedávno vyšly dvě studie nezávislé na sobě, které zjistily, že koncový užitel Velké Británie přeplácejí ročně zhruba 2 miliardy liber. Oproti tomu, kolik by to skutečně mělo stát, ty energetické firmy si rozdělily ten trh a samozřejmě ta regulace cen je v podstatě ponouká jen k tomu, aby prováděli škrty a šetře, kde se dá, zároveň no, v podstatě vyplácí masivní dividendy těm investorům a samozřejmě tam neprobíhá žádné jako investice do rekonstrukce nebo modernizace té sítě, aby byla funkční třeba za 4 za 30 let prostě a zároveň samozřejmě ti operátoři té sítě lobují pro to, aby nebyly zaváděny obnovitelné zdroje, snaží se zdrojovat i výstavbu a podobně, takže prostě to je takové jako, není to úplně ideální stav do té míry, že jedna z 10 domácností britských je vlastně nemá na ohřev v zimních měsících, ta energetická chudoba tam je má v tuhle chvíli takovou vzestupnou tendenci, je to skutečně 11%, takže prostě, když je zima, tak se ti lidi prostě nezatopí. Podobně na tom kabinete i s vodou, opět od paní Thatcherové, ceny vody vzrostly o 40% za těch zhruba 40 let. Jsou tam pochopně nějaké regulační orgány, které mají zajišťovat nějakou spravedlivou hospodářskou soutěž, ale prostě jsou to slabé nebo neochotné, nebo samozřejmě v kapse korporátních zájmů, takže neexistuje žádná konkurence, ač by samozřejmě ty regulační orgány měly simulovat, ke které by se občané jako mohli nějak obrátit, no, produktivita poskytovatelů vody přes veškeré technologie, které prostě nové jako zešly, vstoupá k němu asi o procento ročně. Takže to je tak jako k té situaci, která není úplně utěšená a dalo by se říct, že vlastně i poměrně jakoby je, řekněme, oproti kontinentální Evropě, obzvlášť třeba oproti tomu Německu, ten můj kolega předtím je dost pozadu v těchto věcech. Nicméně teda, minulý rok, jak asi to spousta z vás zaregistrovala, vydal Labour svůj manifest, ve kterém samozřejmě se věnovali energetické politice a ekologii a v něm se zavazují k tomu, že do roku 2030 zdvojnásobí to procento energie produkované na území Spojeného království z obnovitelných zdrojů nebo ze zdrojů s nulovou produkcí uhlíku. To znamená, že by to bylo těch 60%. Samozřejmě se to trošku komplikuje vzhledem k tomu, že se blíží Brexit, bude se potřebovat vytvořit nové standardy, zákony a už od protizáplavových opatření po potravinové standardy, tak všechno tohoto se s tím jako je spojeno. A zároveň samozřejmě budou muset řešit to, že třeba, co se jako vlastně třeba běžný občan britský moc neví, ale že vlastně Evropská unie třeba dotuje zemědělství Velké Británie, dotuje tu jich malinkatou flotilu rybářských lodí a podobně, což jakoby taky bude zapotřebí nějak řešit. Takže s tím jako budou trošku problémy. Samozřejmě v tuto chvíli Velká Británie bezcelně prodává a nakupuje energii do Evropské unie, takže šetří peníze koncovým uživatelům a samozřejmě zlehčuje i tu zátěž na té rozvodné síti. Takže i v rámci toho Labour plánuje brát tohleto jako prioritu.
aby měli zachovali přístup vlastně k tomu internímu energetickému trhu Evropské unie a zároveň, protože mají ty elektrárny, tak budou chtít samozřejmě zachovat přístup k Euratomu, aby mohli dál obchodovat s materiálem a samozřejmě i co týče jako změny nějakých nových technologií a podobně. Ty plány, co se týče jako nějaké té, řekněme, domácí politiky, se opírají o tři takové jakože velmi common sense řešení nebo principy. A to je sice zajistit tu dostupnost a jistotu těch energií. To znamená, že prostě, když zmáčknete ten vypínač, takže se vám prostě osvítí světlo a podobně. To je takové úplně základní. Zajistit jejich finanční dostupnost, jak pro domácnosti, tak samozřejmě pro firmy. A zajistit v neposlední řadě to, že Velká Británie bude samozřejmě splňovat ty cíle týkající se omezení emisí a přesunu k obnovitelným zdrojům, což v tuhle chvíli neplní. Jakoby, respektive není on target, není to prostě jakoby neudržuje krok s tím. Tak pokud se bude Labour vyhraje ty volby následující, tak ty první kroky, které by chtěli udělat, je to, že okamžitě zavede nouzový cenový strop pro koncové uživatele, aby vlastně ten účet za energii pro měny domácnosti, která využívá většinou do plyn a elektřinu, nepřesáhl hranici 1000 liber. A to tam vlastně bude jakoby takové přechodné období, zatímco bude přecházet nějaký spravedlivější systém, který potom rozeberu. Chtějí zajistit izolaci 4 milionů domácností, prostě okamžitě, když toto, tak se spustí rollout, což může snížit emise, zlepší zdravotní stav obyvatelstva, sníží tu palivovou chudobu, která je prostě problematická. Zároveň samozřejmě chtějí vlastníkům domů nabídnout od státu bezručné půjčky na zateplování a další úpravy, prostě aby si mohli lidi postavit na střechách ty solární panely a podobně. Zakážou ten fracking, protože to je prostě závazky jako velmi dlouhodobé a je zapotřebí s tím prostě něco dělat. A budou se samozřejmě věnovat těm novým technologiím, jako bylo právě to zmiňované zachycování a ukládání uhlíku, a třeba do těch přílových lagun elektráren budou chtít dát peníze a podobně. A samozřejmě tam budou snahy o to, aby to pomohlo i jakoby, co se týče ekonomicky obyvatelstvům, prostě, že to budou nová pracovní místa jako součást toho budoucího energetického mixu prostě potom při tom přechodu na větší míru obnovitelných zdrojů. Ten asi klíčový bod úplně tohletoho všeho je to, že chtějí získat znovu národní kontrolu nad těmi energetickými zdroji, trošku jinou formou, než by bylo nějaké to jako znárodňování nebo pro mě. A jsou to vlastně ty formy, které tady už taky zmiňoval kolega, které fungují už třeba v Německu, a sice nějaké ty kooperativy a lokální prostě uskupení, které budou sloužit jako ze začátku alespoň jako alternativa s tím soukromým poskytovatelům. Budeme samozřejmě umožněno napojit na tu národní síť rozvodnou, a budou se prostě těm komunitám, ve kterých budou fungovat. A to bude zase opět takový jako mezistupeň toho, že bude prostě postupně zase přebrána kontrola nad tou národní rozvodnou sítí prostě, ale zároveň to bude decentralizované, nebude to prostě spravovat někdo z vrchu, ale ty prostě jednotlivé komunity prostě oblasti se budou zároveň jakoby starat o sebe a budou se zodpovídat těm komunitám a bude to prostě jakoby fungovat trošku jinak, než jak jsme byli zvyklí. A zároveň samozřejmě bude zapotřebí potom, kdy bude převzata ta elektrická síť, investovat do její modernizace, přesně těch smart grids a podobně, protože samozřejmě ne ve všech oblastech bude ta modernizace probíhat prostě a tak dál ve stejném tempu, takže samozřejmě bude zapotřebí tu energii nějak distribuovat. Je to prostě tak nějak ta cesta, bylo se to celosvětový trend v tuto chvíli, zasledovat od Kanady po Indii, v tuhle chvíli prostě ty privatizace těchto jako zdrojů plně nefungovaly. Transnational Institute nedávno vydal zase nějakou zprávu, kde citovali 835 mezinárodních příkladů, kdy právě došlo k obratům privatizace těchto jako prostě tradičně státem spravovaných institucí, od vlastně, takže v Genebu ve Francii převzali pod občanské lokální vlastnictví vodní zdroje a v Argentině si zase zpátky vzali poštu pod vlastní správu, takže prostě jakoby se to děje všude a je to tak nějak, jakoby, tam to prostě směřuje v tu chvíli. A vlastně ten úplně finální cíl je ten, aby všechny ty veškeré základní životní potřeby, právě jako je energie, voda, třeba transport i bydlení, byly nejenom dostupné, protože to je takový jako slovíčko, které trošku vyvolává dojem, řekněme, rovnoměrně distribuovaného nějakého nedostatku a chudoby,
ale aby prostě ty služby byly pro koncového zákazníka zdarma, prostě financované z veřejných prostředků. A to je samozřejmě hudba jako poměrně vzdálené budoucnosti, ale tímhle to, tímhle směrem to chtí směřovat. To je tak nějak k těm plánům vesměs všechno. V projevu, který měl v minulém tohoto roku citoval Jeremy Corbyn, asi znáte kanadskou autorku aktivistku Naomi Klein, která řekla, že skutečné řešení klimatické krize je zároveň naší nejlepší nadějí, proto abychom vytvořili mnohem osvícenější ekonomický systém, takový, který srovná hluboké nerovnosti, posílí a změní veřejnou sféru, vytvoří dostatek důstojné práce, radikálně utáhne úzvu k korporátním sílám a myslím si, že tomu se jako těžko dá něco vytknout. Ve veřejných rukách pod demokratickou kontrolou budou pracovníci a odborové organizace tyto systémové změny vést, než to by byly jich oběťmi. Milé stručné, máte někdo nějaké otázky, nějaké doplňující postřehy k tomu příspěvku? Já jsem možná chtěl říct, že tam právě byl vypracován Greenpeacem, takový no point, se to jmenuje, takový materiál, který vlastně se dotává ty dotace do hyperpoints, takže tam je, a se systémem větru, který je v Británii velmi mnoho, že jo, možná i v moři spíš, ještě, aby jste museli stavit na tom ostrově, a akumulace tohoto do toho zemního plynu, jak se to synteticky vyrobeného zemního plynu, tak toto vyjde vlastně stejně draho jako ty dotace do té jaderné elektřiny, s tím, že to je bezpečný, nemůže se s tím nic stát, jenom že to přetrafumat, může to být radioaktivní a tak dále. Čili to, ta zpráva existuje no point. Mm-hmm. Písně, co bych chtěl.